Dnes se spolu zahledíme opět do textu Božího slova. A věřím, tak vnímáte, že zase budeme přemýšlet u toho textu nějakého novozákonního, kdy Pán Ježíš Kristus bude u někoho doma. A samozřejmě před námi jsou pak prázdniny, uvidíme, jak to bude, ale víte, dnes budeme opět někde. Oni, ty texty jsou Božím slovem. Dnes samozřejmě nebude to ani tak důraz, u koho to je konkrétně doma, i když některý vykladači se domnívají a budou, můžete sledovat, přijďte potom klidně za mnou, jestli to tak nebo ne, v rámci zkoumání být jako berojský, že se budeme asi přibližně nacházet u doma, u samotného Pána Ježíše Krista, v jeho domově, v jeho rodním městě, v Kafarnaum. A samozřejmě tady nebude ani hlavně, a vždycky to není hlavně o tom, kde Pán Ježíš Kristus je, jestli je u Šimona Malomocného, nebo u Zachea, nebo u kohokoliv, u nějakého farizea, ale hlavně tady je důraz vždycky na to, co Pán Ježíš Kristus tu danou chvíli vyučoval, co říkal a co se odehrálo při této příležitosti. A tak otevřeme si text Božího slova, tentokrát to bude v Markově evangeliu, Marek, 3. kapitola, a budeme číst od toho 20. verše. Tedy Markovo evangelium, 3. kapitola, a věřím, budete spolu se mnou číst toto Boží slovo, které, věřím, máte každý z vás ve svých rukách. A jak vidím, tak je to dobře, protože máme být těmi berojskými zkoumat, co je z tohoto místa kázáno, ať už mnou nebo kýmkoliv. Tedy Markovo evangelium, 3. kapitola, a prosím, abychom zůstli tomuto čtení Božímu slovu postali. A já budu číst tedy od toho 20. verše. Přišli do domu a opět se shromáždil zástup, takže nemohli ani chleba pojíst. Když to uslyšeli jeho příbuzní, vyšli, aby se ho zmocnili, nebo říkali, pomátl se. Učitelé zákona, kteří se stoupili z Jeruzaléma, říkali, má Belzebula, moci vládce démonů vyhání démony. Zavolal je k sobě a mluvil k ním v podobenstvích. Jak může Satan vyhánět Satana? Je-li království proti sobě rozděleno, takové království nemůže obstát. Bude-li dům proti sobě rozdělen, takový dům nebude moci obstát. Jestliže Satan postal sám proti sobě a rozdělil se, nemůže obstát, ale je s ním konec. Avšak nikdo nemůže vejít do domu siláka a uloupit jeho majetek, jestliže siláka nejdřív nespoutá a teprve pak vyloupí jeho dům. Amen, pravím vám, že všechno bude lidským synům odpuštěno. Prohřešení i rouhání. Jakkoliv by se rouhali. Kdo by však vědomě promluvil zle proti Duchu Svatému, nemá odpuštění v tomto věku, ale je vinen věčným prohřešením. Říkali totiž, má nečistého ducha. Tolik zečení Božího slova, můžete se posadit. Opět text Božího slova. Zvláštní text, každý text Božího slova je určitým způsobem specifický. Já věřím, že jste si všimli, že na samotného Pána Ježíše Krista, i můžeme říct tuto chvíli, se hrnuli mnohé zástupy. A my to nacházíme i na jiných místech novozákonního textu, kdy lidé mnohdy chtěli pouze vidět nějaký ten zázrak, který Pán Ježíš Kristus vykonal. Možná chtěli zakusit něco mnějšího, možná nasytit se, že? Možná něco si odnést. Chtěli něco pouze pro sebe. Možná samozřejmě přicházeli, protože, a my víme, to zase čteme na jiném místě, že Pán Ježíš Kristus nemluvil jako farizeové a zákonníci, kteří neměli moc. A my víme, že se mnohdy odvolávali rabín ten a ten, říkal, nebo tradice otců říká tak a tak. A tak Pán Ježíš Kristus, když otevřel ústa a kázal, vyučoval, tak to nebylo jako zákonníci a farizové, ale on měl moc. On měl autoritu. Neboť mnohdy je psáno, ale já vám říkám, že? A my jsme četli, že v tomto domě bylo v tuto chvíli přítomné tak velké množství, že nebylo možné, aby vůbec pojedli chléb. Zvláštní, že? My samozřejmě nevíme, jaký to byl dům, jestli menší, větší,
Ale tímto vyjádřením šlo o to, že v tom domě, ať už byl jakýkoliv, bylo nadměrné množství lidí přicházející za Pánem Ježíšem Kristem. Víte, dokážete si představit, bratři a sestry, milí přátelé, představit takový velký zástup? Takové velké množství, a teď ještě bychom řekli, asi jo, známe různé stadiony, mnoho lidí, ale dokážete si představit takové velké množství v tomto smyslu lidí doma u sebe? Že kdybyste tam měli kus chleba, že nejsou schopni ani ti lidi pojíst chléb? Víte, o kežby modlitebny, boží domy, kežby to byly místa, kde radostně boží lid přichází. A my víme, že podle Pánova zaslíbení je Pán, kde se dva nebo tři sejdou, uprostřed nich. A my každý z nás ve finále, když přicházíme do božího domu, ne, že se setkáváme s Pánem, my už s ním Pánem přicházíme v našem srdci, že? Kéž by sbory, modlitevny byly takto zaplněné těmi mnohými zástupy, který hladoví a žízní po tom božím slově, po tom vzájemném obecenství, kdy Pán Ježíš Kristus, my nepřicházíme kvůli tomu, že se vidíme jeden druhého. Je to pěkné, kultura, mnohdy jo, ale ta veškerá pozornost, my přicházíme kvůli Pánu primárně. Ne kvůli kazateli, ne kvůli staršímu, ne kvůli bratrovi sestře, ne dokonce kvůli tomu, že tady sloužím, že budu hrát na kytaru nebo na nějaký nástroj, nebo že budu mít úvod k modlitbám. Ale my primárně přicházíme, protože veškerá pozornost, naše soustředění, cílem veškeré pozornosti je vždycky Pán Ježíš Kristus. On je tím, kdo má být oslavován a vyvyšován, centrem veškeré naší pozornosti. Víte, ono žel opak je mnohdy pravdou. A vůbec v dnešní době, po čase těch státních omezení, kdy si mnohý žel zvykli, a ten zápas je všude, napříč celou, vůbec celou zemí asi, že? Když si lidé zvykli žel sedět doma a pohodlí domova si pustit vyučování přes internet. A díky Pánu za to, že ta možnost byla, kdy jsme byli omezeni. Ale víte, takové společné setkání, ani to vyučování na internetu nikdy nenahradí. A víte, nesmí nahradit to osobní setkání božího lidu, kdy se společně modlíme, kdy máme obecenství, kdy oslavujeme společně našeho Pána, kdy se sdílíme, dokonce kdy máme večeři Páně, kdy společně je náš Pán jednomyslně oslavován a vyvyšován. A tak my jsme četli v našem textu, při tom velkém množství lidí, kteří byli v tomto domě, jsme četli, když to uslyšeli jeho příbuzní, tak vyšli, aby se ho zmocnili. Nebo říkali, pomátl se. A tak vidíme tady snahu pomoci Pánu Ježíši Kristu od jeho vlastních příbuzných. My samozřejmě z jiných textů Božího slova víme, že Josef, Marie, rodiče Pána Ježíše Krista, měli další děti. My to čteme v Evangelii Matouš 12:46 nebo Matouš 13:55. Ale také víme, že měli další příbuzné, co se v tento výraz také dá rozšířit na členy širší rodiny. Příbuzenstvo. Tedy nejednalo se pouze o bratry a sestry Pána Ježíše Krista, tedy širší příbuzenstvo. Tedy musela i Marie, i Josef mít to širší příbuzenstvo, že? A právě nejspíše tyto příbuzní přišli v tuto chvíli za Pánem Ježíšem Kristem a chtěli se ho zmocnit. Protože jeho jednání považovali, jeho činy, jeho slova, za jednání pomateného člověka. A víte, ono, tento postoj lidí, to nebyl ojedinělý i v případě samotného Pána Ježíše Krista. Kdybychom otevřeli Janovo evangelium 10:20, tak například tam čteme, že to se veřejně šířilo. Mnozí z nich říkali, má démona a blázní, proč ho posloucháte? Samotného Pána Ježíše Krista, že? A přitom my víme, že Pán Ježíš Kristus měl moudrost, měl rozumnost, protože měl tu boží moudrost. A byl moudřejší než všichni lidé. Bůh, Syn, poslán na tuto zem, kdy věděl mnoho věcí i v srdci, co člověk dokázal před druhými lidmi skrýt, že? A přesto mnohí ho považovali, jeho slova, jeho jednání za bláznivé.
takové to jednání, můžeme říct takové nezdolné nadšení pro boží věci, které vidíme u samotného Pána Ježíše Krista, to všechno celou rodinu nejspíše uvádělo do rozpaku, že? Proto chtěli zakročit. Možná ho považovali za náboženského fanatika. A všimněte si, příbuzní samotnému Pánu Ježíši Kristu, oni byli tohoto názoru, a přesto pravda to nebyla. Naopak, on se nezbláznil, on se nepomátl. Víte, já tak se opět nemůžu pozastavit v tomto našem uvažování nad otevřeným Božím slovem. Neděje se to přesně i dnes, v případě, že když je člověk Božím slovem, Bohem samotným osloven, když je hříšný člověk zastaven a Bůh změní jeho srdce, tu transplantaci srdce, tu duchovní změnu, najednou člověk je horlivý. A v té horlivosti vůči vůbec v lásce, vůči Pánu Ježíši Kristu, vůbec vůči Bohu, naprosto zapomíná celé na sebe. A jde mu hlavně o boží věci. A pak mnohdy lidé říkají, ten se úplně zbláznil, ten se úplně pomátl. Známe to? A mnohokrát je to tak, že furt čte boží slovo. Nevynechá ani jednu biblickou, žádné vyučování, obecenství božího lidu. Všude a furt mluví o Pánu Ježíši Kristu. No to je není normální. A mnoho lidí se domnívá, že člověk se musí pomást, že musí být blázen, doslova smyslu zbaven, když najednou takýmto způsobem jedná, že? Když ho víra v Pána Ježíše Krista a láska vede k takovému nadšení pro Boha, k těm činům, jednotným věcem, najednou koná ty věci, které vidí v Božím slově a naprosto z lásky, protože se chce zalíbit a víc podobat Pánu Ježíši Kristu. Ale víte, když to nadnesu takovým zvláštními slovy, tak se jedná o dobrou formu duševní choroby. O dobrou formu duševní choroby. Kéž bychom byli všichni takhle duchovně dobré duševní chorobě. Že? V té první lásce možná. Víte, vždyť následování Pána Ježíše Krista to přináší to nadšení. A to nadšení mnohdy navenek působí před ostatními vůbec nevěřícími lidmi, jako člověk, kdyby byl zmyslu zbaven, že? Jako pomatenec. A přitom, když je to úžasné, my nejsme takoví, že by jsme, kdo uvěří, že znamená, že je hlupák, blázen, že by vypnul mozek, že by jsme bezcílně jednali, mluvili, žili. Naopak, to možná skutečně duševně nemocní, postižení lidé vypínají to, co mají na krku. A že nepřemýšlejí, jednají bezcílně, mluví. Naopak ne, já věřím, že my nejsme těmi. Naopak jsme nejmoudřejšími. Protože Boží slovo říká blázen, co si říká v srdci. Bůh není. To si říká blázen podle božích norem. Ale podle lidských norem je to přesně obráceně. Proto víme, že dokonce slovo kříže je lidem ze světa bláznostvím, ale nám je boží mocí, že? Ten kontrast. A víte, že mnozí lidé si dodnes myslí o křesťanech, že jsou pouze pomatení, zmanipulováni. A přitom je to přesně opakem. Asi nejvíc to, věřím, můžete vnímat vy, každý z nás v tom nevěřícím prostředí. Možná naši mladí, když jsou v tom nevěřícím prostředí, mezi spolužáky. Možná vy, když jste v práci, mezi své spolupracovníky, že? Možná rodina, která nejde celé za Pánem. A nebo může to být i tak, že se to někdy děje i v církvi, že? Najednou, když jsou některý bratři, sestry velice vychladlí, protože se rozmůže bezzákonnost, anomia, tak vychladne láska mnohých. A pak mnohdy i v církvi se člověk setká s tím, kdy je jeden druhému brzdou. A když se snaží ten druhý mu říct, počkej, neber to zas tak vážně, nebuď až tak horlivý pro Pána v jeho díle. Nemodli se až tak moc, nechod na každý shromáždění. Neřeš to, žiješ ve hříchu, v pořádku. Nebuď až tak horlivý pro Boha, protože možná se chováš a mluvíš jako pomatenec, jako blázen. Víte, ale ono samozřejmě, horlivost je dobrá, ale opět. I ta musí být konaná v tom pravém poznání. Nejenom tak, že člověk je horlivý, nadšen bez pravého poznání. Nakonec my víme, kdo byl velice horlivý
nadšen, ale bez pravého poznání sám apoštol Pavel, který horlil pro Boha, ale bez Boha? Myslel si, že slouží Bohu a přitom pronásledoval skutečně křesťany? Ono ve finále i sám apoštol Pavel potom, když ho Bůh zastavil, a víme, jakým způsobem ve skutcích to čteme několikrát za sebou, tak když vydával svědectví po svém obrácení před králem a dokonce před Festem, zvěstoval jim evangelium, tak sám Festus zvolal, jak to čteme ve skutcích 26-24, blázníš, Pavle? Mnoho vědomostí tě přivádí k šílenství. A Pavel řekl, neblázním, znešení Feste. Nýbrž jasně vysvětluji slova pravdy a zdravého úsudku. Vždyť král o těch věcech ví a proto také k němu mluvím otevřeně. Je tu boží moudrost a ta jediná je tou jedinou moudrostí, pravou moudrostí. Je ta jediná pravda, naprosto zdravý úsudek a to ve všech oblastech života, do kterého nám sám Bůh skrze své slovo promlouvá. A tak tato pomoc rodiny pro Pána Ježíše Krista byla naprosto zbytečná. Si myslel, že je pomatený. Ale přitom Pán Ježíš Kristus nebyl pomatený. Samozřejmě určitě jste si v textu všimli, že při této příležitosti v tomto domě byli také přítomní učitelé zákona, tedy zákonníci, kteří přímo sestoupili z Jeruzaléma. Nejdřív tedy z Jeruzaléma do Kafarnaum. A právě tyto učitelé zákona tvrdili, že Pán Ježíš Kristus má Belzebula. Tak jsme to četli v tom 22. verši. Učitelé zákona, kteří sestoupili z Jeruzaléma, říkali, má Belzebula. Moci vládce démonu vyhání démony. O Pánu Ježíši Kristu samozřejmě se vědělo obecně, že uzdravuje, dokonce vědělo se, že odpouští hříchy a také vyhání démony. A na tuto otázku, proč tak to jedná, v podstatě jakou mocí to činí, tak oni dávali tu svou vlastní odpověď, že? Je posedlý démonem, má Belzebula. Má v sobě nečistého ducha a proto tak to jedná. Všimněte si, učitelé zákona to jednání Pána Ježíše Krista nepřisuzovali jeho vlastním duševní nemoci, že by byl pomatený, jak to říkali jeho rodina, že? Nebo jak se domnívali ty nejbližší příbuzní. Ale považovali a přisuzovali to vše skutečnosti, že to činí moci démonu. Tedy protože nejspíše z té démonské moci, tak vyhání démony. A je tedy pod mocí dokonce Belzebula. A jenom pro vysvětlení, Belzebul to je znamená kníže, pán, dokonce pán much, nebo pán špíny. A my víme opět z božího slova, původně pohanským ochranným božstvem pelištějců, žijící právě pobřežním městě Ekronu. A tímto způsobem ho nazvali. Je pán, kníže těch zlých, že? A v tomto jejich vyjádření, tyto učitele zákona, tady víme, že šlo o zlomyslné, dokonce rouhacké obvinění na účet samotného Pána Ježíše Krista. A tak není se co divit, že dokonce sám Pán Ježíš Kristus, když byl pojmenován, že pod mocí a je slouží, tak není se co divit, že potom čteme Matouši 10.25, kdy Pán říká, stačí, aby učedník byl jako jeho učitel a otrok jako jeho pán. Jestliže hospodáře nazvali Belzebulem, a to vidíme právě v tomto textu, že Pán Ježíše Krista nazvali, že on je pod tímto vládcem. Jestliže hospodáře nazvali Belzebulem, tím spíše jeho čeleď. Vidíme, že se to i naplnilo, i na samotném apoštolovi Pavlovi. Ty si blázníš. Vůbec. Ty si pod mocí někoho zlého, že? Čím více potom jeho čeleď. A tak Pán Ježíš Kristus, jak jste si určitě všimli, v této chvíli říká podobenství. Mnohokrát Pán Ježíš samozřejmě říkával podobenství svým posluchačům, a my víme, že podobenství skrze ně srovnával ty známé skutečnosti ovečky, pastýře a tak dále. A porovnával ty skutečnosti skrze ty obrazy a přirovnával a ukazoval jim ty pravdy. A v podstatě on jim mnohdy dával odpovědi na to, co se vlastně ani neptali. A my samozřejmě víme, proč Pán Ježíš Kristus používal ty mnohá podobenství. Při jedné příležitosti se ho dokonce samotní učedníci ptali. Čteme to Matouši, 13. kapitole. Tu přistoupili učedníci a řekli mu, proč k ním mluvíš podobenstvích?
On jim odpověděl, vám je dáno poznat tajemství království nebes, ale jim to dáno není. Neboť kdo má, tomu bude dáno a bude mít nadbytek, avšak tomu, kdo nemá, bude odňato i to, co má. Proto k ním mluvím v podobenstvích, protože hledíce nevidí a naslouchajíce neslyší, ani nechápou. Naplňuje se na nich Izajášovo proroctví, které říká, skutku budete slyšet a jistě nepochopíte, budete ustavičně hledět a určitě neuvidíte. Nebo srdce tohoto lidu stučnilo, ušima začali slyšet stěžka a své oči zavřeli, aby očima neuviděli a ušima neuslyšeli, srdce nepochopili a neobrátili se a já je neuzdravil. Blahoslavené jsou vaše oči, že vidí a vaše uši, že slyší. Amen, pravím vám, že mnozí proroci a spravedliví toužili spatřit, co vy vidíte, ale nespatřili a slyšet, co vy slyšíte, ale neslyšeli. A tak tomu bylo i v tuto chvíli, kdy učitelé zákona ve své podstatě slyšeli slova Pána Ježíše Krista. A přesto nepochopili, když ustavičně hleděli, přesto neuviděli, nerozpoznali tomto muži toho očekávaného Mesiáše. Víte, já si uvědomuji jednu věc, že my můžeme přesně takto přicházet i na bohoslužbu, že? Že můžu poslouchat a jde to klidně jedním uchem tam a druhým ven. Můžu vidět a přesto nemusím vidět, že? Není to přesně tak, že Boží slovo zaznívá a pak člověka míjí? A tak Pán Ježíš Kristus skrze tato slova, to, co říkal, skrze to podobenství, tak nejdříve usvědčuje a naprosto vyvrací to, co znělo z úst učitelů zákona. A potom, jak čteme, i vynáší soud nad těmi, kteří ho takto osočili. Pán Ježíš poukázal na to, že kdyby vyháněl démony a zároveň byl sám pod vládou démona, tak by v podstatě Satan působil proti sobě, ve své podstatě mařil své vlastní záměry. Že? A Satan určitě sám proti sobě nepůjde, i když my víme, že a to Boží slovo jasně říká, sám Pán Ježíš Kristus o něm říká, že je to lhář, protože jinak nemůže, že je vrahem a je také zlodějem, protože jenom pouze krade to, co patří Hospodinu. A vrahem, jemu jde o to, aby tě dostal tam, kam chce, že? A proto my víme, že Satan nejednal tak, aby osvobozoval lidi od nadvlády jiných démonů, svých služebníků, ale sám skrze sebe to nebude činit, že? Ale touží potom, aby zůstali pod tou nadvládou, že? Ono takové království, které je pak rozdělené, jde přímo proti sobě, naráží, tak takové království nemůže obstát. Dokonce Marek jako jediný, když to čteme v jiných paralelních textech, tak ukazuje, že takovým království by byl konec. Skončilo by to, že? A víte, tak je to platné i v případě Satana. Jeho dočasného království tady na zemi, protože my víme, že celý svět leží v tom zlém. Ale toto se týká také i Božího království. Víte, ani to Boží nebeské království, které je uprostřed nás, které je mezi námi, díky Pánu Ježíši Kristu, a kdy on, jestli vládne v tom srdci, v tamtom srdci, a to je jedno napříč státem, kdekoliv, tak je to Boží království, protože máme jediného krále, Pána Ježíše Krista, Boha Otce a tak dále. Hledáme především Boží království a jeho vůli skrze Boží slovo. Ale taky to platí i v tomto, jestliže ono stojí, ale šlo by jeden proti druhému. Jestli by bylo rozděleno. A stáli bychom jeden proti druhému, tak by neobstálo. Což pak se Pán Ježíš Kristus nemodlil za jednotu, za jednomyslnost, za vzájemnost těch, kdo uvěří, za církev, za své učedníky, za své následovníky, za nás, aby jsme byli jedno. Víte, tam, kde vládne v srdcích Boží dětí Pán Ježíš Kristus, tam je ta vnitřní jednota. Tam se to nemusí nějak uměle vypůsobit. Víte, to není něco uměle, fiktivní, předstírané, parodované, taková ta jednota, která dneska se paroduje, jsme jedno, a to známe mnohdy i v manželství, že?
že se tváříme, že jsme jedno, ale přitom každý svoje a jdeme proti sobě. Ale víte, Pán z nás, Boží děti, sobě povolal a sjednotil, sjednocuje, abychom si nekonkurovali, abychom nesoupeřili, abychom vzájemně jeden proti druhému nebojovali. Ale jak to říkám rád, abychom společně táhli jednotně, jeden povraz jedním směrem, spolu. A toto obvinění učitelů zákona bylo vlastně absurdním, protože Pán Ježíš Kristus ve své podstatě dělá přesně pravý opak toho, z čeho ho učitelé zákona obvinovali, že? Činy Pána Ježíše Krista byly důkazem, že satanova moc se hroutí a že Bůh Pánu Ježíši Kristu slaví úspěch. A my víme, že potom slavil ten úspěch na Golgatě. Proto my můžeme číst i v Janově 1. Janova, 3. kapitola, ten kontrast, že kdo činí hřích, je z ďábla, nebo ďábel hřeší od počátku. Ale my víme, že Pán Ježíš Kristus nehřešil. Naopak, proto se zjevil Syn Boží, aby zmařil skutky ďáblovi. To znamená, že ne pod jeho nadvládou, démonem, Belzebulem, vyháněl další démony. Proto Pán Ježíš Kristus použil to přirovnání k tomu spoutání siláka v domě. Nikdo nemůže, tak jsme to četli, nikdo nemůže vejít do domu siláka, uloupit jeho majetek, jestliže siláka nejdříve nespoutá a teprve pak vyloupí jeho dům. Víte, v tomto obrazu podobenství je tím silákem satan. A samozřejmě, jestli jste si všimli, Pán Ježíš Kristus tady potvrzuje, ano, satan jako osoba má do značné míry určitou moc a určitou sílu. To není tak, jak se to dnes vyobrazuje v těch pohádkách, že je to hlupák, kterého obelstí i hloupá káča, nebo hloupej Honza, že? A dále jsme četli, že dům, a v tomto podobenství je to zřejmě jeho panství, jeho dočasná vláda nad tímto světem, jak jsem řekl. 1. Janova, 5. kapitola. Celý svět leží v tom zlém. Jeho majetek jsou pak lidé, nad kterými má svou moc. A právě Pán Ježíš Kristus je tím, kdo je silnější a mocnější než Satan a kdo jediný Satana sváže a spustoší jeho dům. A tady to chci zdůraznit. To při svém druhém příchodu. Kdy bude Satan vhozen do bezedné jámy a vůbec bude svázan. A dokonce je to podobenství vlastně zvláštní, připodobněno k tomu vyloupení domu, majetku, že? A přitom my víme, že samotnému Bohu patří vše. Ale moc toho siláka je pochopitelně omezena, který si pochopitelně nárokuje, že mu vše patří. A dokonce my víme, že i na jiném místě příchod Pána Ježíše Krista je přirovnán k příchodu zloděje, kdy Pán Ježíš Kristus dokonce vytrhne, vezme ty své, ty, co patří jemu. I když my víme, že Pán Ježíš Kristus vůbec tady nejde o podporu, nebo že je v pořádku nějak loupit, nebo krást a tak dále. Ale Pán Ježíš Kristus si musí vzít, vytrhnout to, co je jeho. Protože Satan si mnohdy nárokuje. Víte, samozřejmě, když Pán Ježíš Kristus vyháněl démony už při tom svém prvním příchodě, tak pochopitelně tím dokazoval, že je očekávaný Mesiáš. A to byla v podstatě předzvěst toho, že jednou bude Satan spoután. I když částečně už víme, že byli mnozí osvobozováni od démonů. Ale také víme, že se to jednou plnosti naplní. Víte, mnohdy se tento text a jemu podobné texty vykládají způsobem, že my dnes jsme povoláni k tomu, abychom jménem Pána Ježíše Krista spoutávali satana a jeho démony a získali tak duši další život pro Pána Ježíše Krista. Možná jste se s ním setkali, že? Ale samozřejmě my máme zvěstovat evangelium veškerému stvoření. Ale my si také musíme uvědomit, že ne každý nevěřící člověk je démonizován, doslova posednutý nějakým démonem, ze kterého člověk ho má vyhánět, že? A mnozí žel dnes všude tam, kde jsou, tak vidí za vším démony a vyhánějí démony, které nejrůznějším způsobem svazují. Dokonce i ve věřících lidech svazují démony, že? Když čteme Božím slovem, že ten zlý se ho ani nedotkne.
A přitom, víte, nikdo z nás nejsme Pánem Ježíšem Kristem. Nepotřebujeme dokazovat, potvrzovat jako Pán Ježíš Kristus své mesiáství. A on to potvrzoval právě skrze ty proroctví starozákonních textů, kdy uzdravoval slepého od narození, kdy léčil chromé, křísil mrtvé, propouštěl spoutané, ty zdemonizované na svobodu, že? To bylo jen pouze potvrzení, že Pán Ježíš Kristus je tím mesiášem. Hle, vidíte, to se děje. Janovi to potvrzoval, křtitelovi. A přitom my máme úplně opačný postup u Jakuba. Poddejte se tedy Bohu, že? Poddejte se tedy Bohu a postavte se proti ďáblu a uteče od vás. Přiblížte se k Bohu a přiblíží se k vám. Mnoho lidí to žel, že dělá úplně jinak. A za vším vidí satana, démona. Zákonníci a učitelé zákona tím, že samotnému Pánu Ježíši Kristu, Božímu synu, že ho naskli, že vyhání démony démonem, tou mocí, a přitom my víme, že to konal v moci síle Ducha Svatého, tak nazvali samotného Ducha Svatého a jeho práci přímo za práci démona. Všimli jste si? Oni vlastně úmyslně znevažovali osobu a službu Ducha Svatého tím, že neuznávali Pána Ježíše Krista za spasitele a pána. A takovýmto způsobem, takovýmto postojem, svým jednáním, svými kroky, tak to ztratili jakoukoliv možnost získat odpuštění. A všimněte si, právě přesně toto je rouhání se proti Duchu Svatému, kterého se učitelé zákona dopustili. Oni jednoznačně odmítli celou podstatu Božího spásného plánu v Pánu Ježíši Kristu. Toto není spasitel. Toto není ten plán spásy. Toto není dílo Ducha Svatého, ale je to démonská moc. A proto Pán Ježíš Kristus zdůraznil. Amen, amen. Nebo amen, to je vždycky, když čteme amen, tak je něco, co je velice důležitého, pravdivého, klíčového. Amen, pravím vám, že všechno bude lidským synům odpuštěno. Prohřešení i rouhání, jakýkoliv by se rouhali. My víme, že mnoho věcí my činíme, že? Ale toto mohl říct pouze Pán Ježíš Kristus, protože jedině on byl tím, skrze kterého může být i dodnes člověku odpuštěný z Boží milosti jeho hřích. Odpuštění hříchu, ať už by to bylo jakékoliv rouhání, prohřešení. Ono ve finále samozřejmě to neznamená, že jestliže je nám odpuštěno, že si můžeme pak žít, jak chceme, že? To určitě ne. Proto Pán Ježíš také pokračoval. Kdo by však vědomně promluvil zle proti Duchu Svatému, nemá odpuštění v tomto věku, ale je vinen věčným prohřešením. Říkali totiž, má nečistého ducha. Žel právě učitelé zákona tuto chvíli, jak jsme to četli, vědomně promluvili proti samotnému Duchu Svatému. Proti jeho činnosti, kterou konal skrze svého syna, Pána Ježíše Krista, Bůh, Duch Svatý. Tedy dílo a práci Ducha Svatého, které konal, prohlásili za práci, jak jsem řekl, samotného Belzebula. Proto můžeme říct na základě tohoto slova, rouhání se, ne obecné, ale pouze proti Duchu Svatému, je neodpustitelný hřích. A to neodpustitelný jak v tomto věku, tak s přesahem až na věčnost. Všimli jste si? Jde totiž o věčné prohřešení. A v tom smyslu můžeme říct, za toto Pán Ježíš Kristus, jeho krev netekla. Víte, mnoho křesťanů se dnes možná obává, jestli se neprohřešují vůči Duchu Svatému, jestli se nerouhám Duchu Svatému, že? Víte, ale pokud tě jako Boží dítě usvědčuje Duch Svatý, tak se mu určitě nerouháš. Pokud neoznačuješ práci Ducha Svatého za práci démona, což Pán Ježíš Kristus už mezi námi není, tak se určitě nerouháš. Víte, že jsou dnes situace, kdy člověk přímo na základě Božího slova, když vidí bratra, že jedná a jde v lásce ho napomenout z jeho konkrétního hříchu, tak ten mnohdy se brání, kdy člověk pak říká, ale ty, jestliže mě napomínáš, tak ty se rouháš Duchu Svatému, protože já to všechno činím pod Duchem Svatým. A přitom víme z Božího slova, že to nemusí, že to nedělá. Hřích neděláš pod vedení Ducha Svatého, že? Mnohdy si my lidé hrajeme na Boha, že řekneme, ale Duch Svatý mě vede, že?
skutečně? Což pak nebyli i lidé a nebudou lidé, kdy dokonce čteme v Novém zákoně kázání a hoře, což pak jsme ve tvém jménu. A je tam přesně vyháněli démony, že? A Pán říká, já vás znám, pojďte za mnou. Vy, co jste činili ty dobré skutky. Naopak, neznám vás, což pak jsme ve tvém jménu neprorokovali, což pak jsme ve tvém jménu nevyháněli démony, což pak jsme... A tady je úžasná věc. My jsme povoláni podle Božího slova. A proto to chci přečíst. Zkoumejte, co se líbí Pánu. A nemějte žádnou účast na neplodných skutcích. Tmy spíše usvědčujte. A mnoho lidí, když je usvědčeno na základě Božího slova, s láskou, v pokoře, tak lidi pak řeknou, rouhá se proti Duchu Svatému. Víte, je úžasné, a my jsme v závěru, je úžasné, že dnes máme celé Boží slovo. Nejsme Bohem zanecháni v nevědomosti toho, co je jeho vůle, jak nás vede Boží duch, co se s ním stotožňuje. Možná i dnes, víte, nás budou lidé považovat za někoho, kdo se pomátl, kdo možná jedná, mluví skoro jako blázen, ale přitom ta moudrost Boží je moudřejší než lidé. My se nemusíme proto vyděsit, vždyť to činili samotnému Pánu Ježíši Kristu, což pak budou činit i nám. Když budeme se líbit Pánu, to samozřejmě neznamená, že budeme jednat jako blázni, ale v rámci toho, jak říká Boží slovo. A lidé nás budou potom pochopitelně považovat za blázni. A také nám dnes Pán připomněl, že jedině skrze něj můžeme přijít, ať už řešíme jakýkoliv těžký hřích v našem životě, že? Všechno bude lidským synům odpuštěno. Prořešení, rouhání, jakkoliv by se rouhali, že? Úžasné povzbuzení. Jeho krev má tu moc nás očistit a smířit s Bohem Otcem, osvobodit od působení toho zlého, dokonce i od jeho lží. A věřím, že mnozí z nás jsme v přítomnosti Pána Ježíše Krista poznali, co je to odpuštění v našem životě. Jak jsme to četli. A tak jsme dnes možná byli osloveni a máme příležitost opět tuto neděli přemýšlet, zastavit se tam možná, kde je potřeba činit pokání. A víte, nejenom učinit pokání, nejenom, že něco pocítit, ale takhle jsme voláni k tomu vykročit ve víře. A tím chci zakončit. Ty sám víš, co pro tebe znamená ten první krok víry. A pro každého to možná znamená něco jiného, že? Asi každý z nás moc dobře víme, co po nás Pán Bůh tu danou chvíli chce. A tak jsme k tomu pozbuzováni. Skrze Boží slovo. Vykročme. U něho je odpuštění. Smíření. Ať to není ta mrtvá víra, kdy jsme jenom něco slyšeli a šlo to kolem nás. Ale ať se Pán v našem životě oslaví. Tak, jak to bylo tehda, tak i dnes. Amen.